Je, ty máš pribigáčka. A jaký ho máš? Vanilkovýho, ten je nejlepší. Vanilkovýho, jo, čekajte, já tady mám smetanovýho, hele, ale úplně nejlepší je podle mě čokoládový. Co myslíš ty, čokoládový? Na něj se ani nemůžu podívat. Cože, fakt, no dovol, hele, jdeme se podívat na uši X, ty nám k tomu určitě řeknou něco víc. A jakou příchuť máš nejradši? Vanilkovou. A která příchuť zvítězí nakonec? To nemůžu prozradit. Hele, a musíme si fakt prát? Nemůžeme si o to zahrát třeba nějakou hru? Hru! Hru! Myslíš si, že tohle je nějaká hra? Tady jde o hrdost! Ty Kašparové z Radouše si už po několik generací myslí, že kakao je lepší než vanilka. Už naši rodiče a rodiče jejich rodičů bojovali za spravedlnost. Tak musíme i my. Vzhůru vítězným zítřkům, spojte se, Lhotecká mládeži! Ano! A koho hrajete vy? Já hraju Ivana Brunu, šéfa Lhoteckého gengu. Já hraju Růženu Pekařovou a jsem z Radoušovského gengu. Aha, takže v Přibináčkovém boji jste proti sobě? Mhm. Ano, a je to Přibináčkový boj. Pardon? Ty piješ tu nechutnou vodu z jezírka. Mám žízeň, no. Hele, proč se vlastně vesnice museli takhle rozhádat? Kdyby mlíkař přivezl jenom jednu příchuť, bylo by všechno jednodušší. Ať pak bych ani nevěděla, jak chutná jiný přibináček. Ale on ne, musel prostě přivízt dvě příchutě a rozpoutat takhle tuhle nesmyslnou válku. Už mě nebaví, že se musíme pořád hádat kvůli takový drobnosti, jako je příchuť přibináčka. A o čem, Martino, to vaše představení je? Je to o dvou gengech, které se rozhádaly kvůli příchuti přibináčku. A koho tam hraješ ty? Já tam hraju vlastně náhodnou holku, která se tam náhodou připletla. Tak se těšíme. Tak Radouš je podle mě někde u Zdic, tady někde u Lochovic jsem to viděl, počkej, hned to najdu na mapě. Prosím tě, lepší je přijít do divadla komedie. To je pravda, divadlo komedie, v neděli v 15.30.